Další reprezentační přestávka za námi. Další těžký blok ligových a evropských zápasů před námi. Ten odstartuje už v sobotu. V 19 hodin totiž přivítáme v Cinobo Stadium v Edenu Příbram. Tentokrát si myslím, že relativně to vlastně po té reprepauze je vlastně asi nejlepší varianta, protože kluci většina hrála v pondělí a většina z kluků ani nehrála vlastně v tom pondělním zápase, akorát vlastně Niko hrál v úterý a Holianka s Jusufem se vraceli vlastně středa čtvrtek, takže relativně v dobrým stavu a samozřejmě je dobrý, vypadá to, že bude dobrý počasí, dobrý hřiště, takže doufáme, že všechno tohle to vlastně přetavíme v ten kvalitní výkon. Tak jsme připraveni dobře, všichni se na to těšíme, teďka byla repre pouza, takže jsme nažavený. Středočeši jsou v tabulce sice na 14. místě, ale je to tým nevyzpytatelných výsledků. Příbram inkasovala například 6 gólů v Mladé Boleslavi, ale třeba v domácím prostředí porazila Jablonec 4-0. Klíčem k úspěchu je podle sešívaných rychlý první gól. Troufnu si, že to hlavně bude o nás, o tom našem přístupu a o tom našem výkonu, který vždycky víme, že po té reprepauze je takový složitější, ale doufám, že budeme v takovém pohybu tak natolik kvalitní, že si vnutíme prostě velký tlak, takže jak říkáš, Příbram dokáže, má zajímavé výsledky, ale to hlavně v domácím prostředí a v tom venkovním je to většinou o tom prvním gólu, který ať už Boleslav nebo v Ostravě inkasovala hrozně rychle a pak těch zase sympatických, oni se snaží s tím zápasem něco udělat, ale dostali v těch zápasech hodně gólů, takže samozřejmě budou nějaký změny, protože mají nějaký hráče vykartovaný, takže budou nějaký změny, ale oni se pojedou s tím zase, že nemají co ztratit, mladí kluci budou se chtít ukázat a my se musíme zase zrychle srovnout do toho zápasu, rytmu, který nás čeká. Příbram ví, že tady nemá co ztratit, takže můžou hrát uvolněně, nemusí se ničeho bát, takže budou určitě nebezpeční dopředu, ale my se to musíme vyvarovat a myslím, že rozhodne první branka, čím rychleji cídáme, tím to pro nás bude lepší. Hned ve středu čeká slávisty jeden z vrcholů sezóny a pro někoho možná i kariéry. V rámci Ligy mistrů přivítáme v Edenu slavnou Barcelonu. Toto utkání ale potřeba minimálně pro sobotu vymazat z mysli. Potřebujeme navázat na ty výkony, které vlastně jsme měli v té poslední části před tou reprepauzou, protože v podstatě všechny zápasy jsme vyhráli a prohráli jsme s Dortmundem, i když podobným výkonu, takže jak znovu říkám, v lize se nikdo neporazí sám a každý běhá, každý soubojuje a každý se nám to chce znepříjemnit, takže k tomu, aby ty zápasy, pak ten těžký blok, který nás samozřejmě čeká, hodně zápasů, jsou vlastně v malém časovém rozpětí všechno těžký zápasy, tak je potřeba, aby jsme prostě teďka ten první úvodní zápas prostě zvládli a je to doma, věřím, že po té reprepauze, co říkám, dobrý počasí, sobota, že by mohlo přijít dost lidí a je důležité, aby kluci měli prostě v hlavě to, že se odvděčí těm hráčům nebo těm divákům, kteří přijdou co nejlepším výkonem. Tak je to tak, nemá cenu nějak předbíhat, musíme se koncentrovat na Příbram, hraje se o 3 body, které jsou pro nás hodně důležité v té tabulce a až po Příbrami zase můžeme myslet na další zápas. Trenéři nebudou moci v sobotu počítat s vykartovaným Janem Bořilem. Bohužel ani zranění Davida Hovorky ještě není úplně vyléčené a jeho start se očekávat také nedá. Bořa za A má žlutý karty a za B vlastně je zraněný z té reprezentace. Doufáme, se na středu dá dohromady, protože má nakop vlastně problém s kolenem a potom souboj, který tam měl, takže uvidíme a tam si myslím, že z 90% bude připravený na středu. David Hovorka bohužel netrénuje, ani v sobotu nebude k zápasu. Všichni samozřejmě modlíme, aby se dal dohromady na středu, ale ten problém prostě furt přetrvává, když se zlepšuje, tak mu prostě nedovolí kopat do míče, takže je to, ten jeho stav se zlepšuje hrozně pomalu a uvidíme, jestli to na středu bude, nebude. Myslím, že tam je to tak 50-50 a jinak vlastně všichni ostatní ty hráči jsou v pořádku, Laco tak, ať už je v plném tréninku, takže samozřejmě někteří jsou pokopaný z nároďáku, to je takový logický, ale v podstatě všichni ty hráči jsou zdraví. Utkání s Příbramí začíná v sobotu na domácím hřišti v 19 hodin. Očekává se hezké počasí, dobrá návštěva a ještě lepší atmosféra. Proto přijďte co nejdříve, ať nečekáte ve frontě u vstupů. Tam si nezapomeňte vzít magazín Poločas, ve kterém se tentokrát představí obránce Tomáš Holeš.